Rašklíku, ať nevypadneš. Co bych padala? Zasvětila se jako blázen, co? Náhodou. Na. Už máš vycvičení? A nepropadla jsi? To je nemůžeš nát přes louku? Chrouste. Tak dělej, jak jede. Vidím. A jak se vyglancoval bagančata? Ahoj, Boženo. Ahoj. Máš taky někdy službu? Tati. Kolik dvoje? Nalejvej, nebo nám foukne expres. Penicilin. Hraběnko. Hoď mě to v teplicích na poštu. 3×300. To aby si kvůli alimentům ani nedával moc tučnou stravu a nechal kouření. Jo, každý špás něco stojí, chlapci. Dej mě taky. Tam to si raději pivo. Prosím tě, dej mu 3 krabičky lip. Ono to na něj padne taky. Bude platit jak mourovatej. Kdepak, Gába je technik. Zavčas bere roha. Jen abych člověk si spatlal život jen jednou. Pak mu ho patlají ostatní. Anděli, teď na nás hraješ otočenou a v noci se neznáš. Co by se styděl? Populace je úzký profil. Napiše na mě. Odpoledne jdeš pryč? Mám taky konec stejné, ne? Do Karece vrátím. Nedělej si násilí, dneska nehrajeme. Zas budete ponocovat? Pustíme jenom 6. Ahoj. Dobrý den. Boženko, nemohla bys pro mě něco udělat? Já vím. Košili. Boženo! No? Jdeš v neděli do kina? Ještě nevím. Třeba jo. Tak já ti koupím lístek. Nekupuj, až jestli přijdu. Ahoj. Ahoj.
pusť! Tati! Proč jsi zastavila vodu? Celou dobu jsem tady, že pane inženýre? Jasně. Tu košili jsem vám vyžehlila. Já si jdu číst. Zase nic? Oni nás od toho přece jenom zaženou. No jo, kdo ví, jestli tady vůbec je nějaký cín? Víc než v Kongu. Celá Moldava je na cínu. Ale hluboko jak pes. Moc hluboko, aby měli trpělivost díl čekat. Už to taky stálo, Majo. Mně to stojí víc. Není mi 20, abych narazil na druhou takovou Moldavu, než to všecko. Ani se na to nedávej. Vyber si něco rozumného, co má veselější konce. Ať z té radosti mají něco i ledviny. Ještě jednu Boženko. Vždyť je to jedno. Zastav to. Božko, spíš? Jo. Otevři. Proč? Nevíš, kam jel Gába? Co já vím? Boženko, musíme ho sehnat.
Vysadil nám nafťák. Ty přece znáš ty jeho zájezdy, Boženko. Já pro něho sjedu. Nikdo tě nikam neposílá, ptáme se tě, kde je. Zajede za ním basař. Pojedu sama. Jsi pár facek? Dobrou noc. Martine, co pak je malá? Co si přejete? Dobrý večer. Hledám soudruha Gabriela. Koho? Soudruha Gabriela. Tady není žádný soudruh Gabriel. A vůbec, co si to dovolujete? Podívejte se, řekněte mu, že musí hned nahoru. Že mu to vzkazuje pan inženýr. Dřív odtud nepojedu. A budu zvonit. Já nevím, co ti udělám. Blbečku. Pitomej blbečku. Nikdo není blbeček, jo? Ne, budu ti děkovat, smrade. Nikdo není smrad. Pan inženýr chce, abyste spravil nafťák. Akorát jsem naložený, ať si ho spraví sám. Co? Je ti jasný, že ti nařežu. Že ti nařežu, jak ti ještě nikdo nenařezal. A jak už jsem ti nedávno nařezat.
by nestačilo, že jsi to div nevylágroval. Ty jsi to musel taky spravovat. Kladivem. Tyhle vaše soukromí přesčasy moc miluju. Ty jsi nikdy neslyšel o poezii práce? Pojď vyhoď mi sem 19 a šroubovák. Ty si myslíš, že je to tady volovina? Ne, já to vím. Ale možná mám pořád ještě komplex pro svatý nadšení. Jenomže to není tvůj případ. Kde máš ten kryt, jo, sen? Proč nejdeš spát? Já už jdu. Nesu jídlo. Snídaně. Sláva. O kolik? Asi 30. Jedu pro naftu. Vemte si chleba. Nemám hlad. Volala zase ta ukuňkaná. Bude znova volat. Co jí mám říct? Radši mi řekni, co jsi už řekla. Co bych jí říkala? Mně je přece jedno, který babičky vás volají. Říkala, že peče štrůdl. Kamaráde, jen aby ti nepřišel moc draho. Ty jsi to poznal? Původně se vrátíš do Tatrovky? Jo, psali mi, že se mnou počítají. A na kolik si tam přijdeš? Někdy na 1500, podle toho.
Ti už čekají na tebe. Prosit se tě nebudu. Tak co? Peče mě štrůdl. Ty se máš. Zkusíme ještě půl metru. Co, brigádníci? A stal se může lomit, ne? Na Slovensku nám přece taky uhnula dolů. Já jsem... Gábo, jaký to bylo na lepší? Ah!
Moldava 5, kdo volá? Ne, není doma. Kde by byl venku? Mám něco vyřídit? Kolik? Ano, linka 108. Kdo to byl? Ale někdo. Blbneš. Jste na něm! Zastav to! Každý večer bal nachodí, za ruku se s vlakem vodí, srdce má známé. Nepíte, pane inženýre. Teď už můžu, Boženko, všecko se obrátilo k dobrýmu. Už můžu jít, třeba i do penze, kliďánko. Takovou dceru jsem mohl taky mít. Nevíš, co máš? No, hleda starosti. Potřebovala by mámu potvora. Brečíme nebo zpíváme? Chcete dceru inženýre? Stačí říct, mám tři. Jo, kamaráde, kde to všechno je? V háji! To bylo v háji! To bylo v háji! Máj, to bylo máj zelené, ale to bylo máj v měsíci máj. Jsi veši jako slon. Babo, voláte harem, schází jim paša. Že nejsem doma. Moldava 5. Odjel. Ne. Nevím. Umíš to tancovat? Kdo to byl? 108.
Zástě se. Já se dobře vlíknout. Nežehlím. No fakt, nežehlím. Hledáte někoho? Ne. Postav to pivo. No? Na pokoji, sičáku. Ty jsi to pamatoval. Pozor! Tady pomoc! Odjeli? Ano, mám číslo jejich auta. Sakra, nemůžeš trošku s citem? Ne.
nikomu nic neříkej, jo? Nemusím, všecko je rozmlácený, tátu v stůl. Neber to. Myšlej na to. Moldava 5. Ano, pivo přivezte taky. V pondělí. Naschledanou. Gól. Ježíš Maria, já ho zmrzačím. Hňupa. Upaluj nahoru. Ahoj. Dobrý den. $300 za kvartýra jídlo. $500 za rozbití inventáře. Kolik? Kolik za to hrabordí? $500. Zaplať se, ber si to a máš. Kam? Kam chceš? Třeba k těm babám. Natoč mi pivo. Lumpovi nebudu dělat vola. Už ať se venku. Tati. Co tady děláš? Ty pitomý desky, co ti navozil, vyhodím ven. Ne! Nazdar, Gábo. Ahoj, jak se vede? Kam se stěhuješ? Ráno jedu pryč. Já se bez té vaší Moldavy nezblázním. Kdy vezmem čtvrtýho do karet, přece toho kluka nevyhodíš. Klidně, klidně tomu klukovi na kopu zadek. Nemůžeš přece nikoho vyhazovat. Hospoda je veřejný podnik. Hele, ty jes, jo. Natoč mě pivo. Už dávno se mu měli ty lumpárny zatrhnout. Náhodou nechtěl se prát. Co? No nechtěl se prát, to začali oni. To vyrám taky pár facek, vyřizovat mu ty jeho telefony. Jak tě ještě uvidím. Už, aby byla v Praze.
jsem já. Co jsem ti říkal? Má větší rozum jak ty. Naval těch 800. 7. Víc nemám. Až po platu. Tak ať nemají děti vánoční stromek, ne? To můžu počkat taky. Božka. Božka! Nech si ty pitomý vtipy. Jaký? Moc se nedělej, nebo vlítnu nahoru a budeš mrkat. Jo, a kdo by vás nahoru vysadil? Máte helikoptéru? Aby si to nevyprosila. Moc se nehoň, ještě si Lazar. Kdo tam chce vylíst? Ty, s tou rukou? Ha. Teď jste mi namíchli. Tam vylezu se zavázanýma očima, o půlnoci. Hele, Hubo, tady je 50. Za druhou ti koupím věnec. Nech toho. Vykašli se na to. Zujte si boty. Vážně, slez. Byla to jenom šaškárna. Kamaráde. Zavážu vám ruku. Tam už je Německo. Co tady děláš? Dívám se. To ti stojí za tu dřinu? Hm. Nemotá se ti v té vejšce hlava? Skoro jo! Dolu se leze hůř. Byly tady žebříky, dali je pryč. Slezu napřed. Ukážu vám, kde. Seď. Víš, že jsi? Že máš? Gábo! Co je? Jestli ty holce pokazíš život, tak si u mě vyřízený případ. Taky nerozumíš, psině. Tati.
Co s tím máš? Ukáž. Co dostanu, když to spravím? Jak jste se měl na zájezdě. Kde? Včera. Nuda. Vážně. A za mnou. Tak a teď ta desítečka. No. A generál. Dobrý večer. Ty ještě žiješ? Dal bych si pivo. Vem si na pultě. Jdu chrápat. A kdo bude hrát? Armáda. Dobrou noc. Hraješ mariáš? Trochu. Moc ne. Tak si sedni. Božko, musím ti něco říct. Musel jsem přijít. Kolikátá jsem seznam? Míš líbat? Vrozený nadání. Ty jsi už někoho měla? Ano? Kde táta? Dole. Vždycky přijde, než jde spát. Hraju karty. Třeba nepřijde. Počkej, mrknu se. Božko? Ticho. Božko. Co tady děláš? Procházím se. Budeme na
dej mi kafe. Už teď ti nedonesla? Tati, tak já jedu. A můžu jim říct, že si uděláme večírek tady u nás? Ale uklidíte po sobě. No jo. A pamatuju na Navrátila. Tábo! Pojď, zavezu tě k vlaku. Co? Nepotřebuju, mám dost času. Proč jsi zamkla? Vždycky zamykám. Děláš si blázny? Dělám, co můžu. Pro mě to nebyla legrace. Já vím, mohl jste slítnout se střechy. Božko! No hrej, myslí na to. Hraješ to jak v Čingabóně. To je pro tebe, ne? Ano, u telefonu. Nejde to. Opravdu. Já vím, ale... proto. Říkám, že ne. Tati, já jdu spát. Dobrou noc. Barova. Dobrá. Dobrá. Jdu do Hájan. Dobrou. Počkej, už jdu taky. Sakra chlapi, co s váma je? Umíš rád do dálka? Dobrou noc. Hele, hlídacího psa mi dělat nebudeš. Už vás mám pokrk. Ty taky nerozumíš psině. Musím poslat jeden náklad a komutu. Na týden. Nechceš to vzít? Proč zrovna já? To musím? No nemusíš. Jste tady tři. Jeden z vás. Inženýre. Já to vemu. Kdy mám jet? Ráno. Tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, ja, ja, ja.
Co dnes tak brzo? Stěhuju se. Je tady ještě jedno místo, ne? Je, ale jenom do čtvrtka. To už budu zpátky. Na Moldavě. Tě Bůh, Gábo, ty už jsi tady? Nazdar. Už zdrav. Dobrý večer. Máš hlad? Ne. Vážně ne. Vidíš? Dobrý večer. Lepší než v Kongu, ustojíme všude na cínu. Tam bude taky litium. Výborně. Dobrý večer. Ahoj. Nemáš baterku, nemůžu svou najít. Kam jdeš? Ke trojce. Počkej, já tě tam hodím. Jsi utahanej po túře. Pojď. Co tady bylo novýho? Tady Čín. A co Božka? Božku nech Božkou, jo. Nedal ses k misionářům? Jsem snad pražil, nebo co? To ne. Ale tebe baví každá nejvíc kvartál. Prosím tě. Měl jsem celý večer čumět u karet? Řepět v nějaký díře? Plákám se snad? Nedřu celý ty roky jako blbec? Tak co mě chceš vyčítat? Já nic, jsi dobrý. Jenomže ona není pro nás. Božka ne. Jen z ní nedělej svatou. Nedělám z ní svatou. Ale ty z ní nechtějí udělat.
Vystup. Vypadni, neslyšíš? Tak vypadni, nebo tě rozbiju hubu. Nasedni. Nasedni! Přinesla jsem vám dort. Je v něm čokoláda. Děláš si blázny? Pekla to sama? Utíkej. Jdi. Slyšíš?
Kde jsou všichni? Kdo? Martin Pernikl. Šli s holkou Klaku. Kam? Božka se stěhuje do Prahy. Bude tam studovat nebo co? Ty to nevíš? Ha ha ha!